Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adéla Trepáková. Adéla Trepáková vystudovala veterinární sestru, nebo říkám to správně? Přesně tak. Já vůbec nevěděl, že existuje veterinární sestra. Pane doktore. Veterinární technik. Sedí vedle mě. No, kdyby bylo nejhůř, můžete se ozvat. Veterinární sestra, ale dneska se věnujete především... Stylingu psů, dá se říct? Stylingu psů, no dá, když to děláte, no. To znamená vlastně hlavně stříhání a úpravě, jak si... Exteriér. Tak, oni teda... Tady uklepané dílky. Já vidím, ale oni jsou jako vystříhaný vzorově úplně. Tenhle se chvěje, já se mu nedivím. No, ona z té hudby. Ale my si tady prý budeme moc zkušebně zastříhat, jo? Přesně tak, hlavně vy. Já? Taky. Jste vás tak rozesmálo. No. No tak nám přineste ten stolek a co budu stříhat já? Nejdřív si ukážeme na Bertíkovi lázničku. Jo, no tak hlavně, aby to Bertík neodskákal nějak. A Bertíkovi si ukážeme lázničku, jako že si bude koupáníčko? Přesně tak. Jo, to je taky služba, kterou jako poskytujete, že můžu k vám přijít se zapraseným psem a vy ho umyjete. Především s tímhle s tím krám chodí. Jo, to je škoda, když jsem měl psa, to bych potřeboval párkrát. Ako když dělají takový ty prasárničky, že se vyválejí v nějakém mlejně nebo v něčem. Tak. Takže tohle máme stolek, tak děkujeme. No tak, Adélo, pojďme na to teda. No, nemá cenu o tom mluvit, když to můžeme ukazovat názorně. Mám tady nechat tu slečnu. Ona se takže... no tak nějakýho psíka si vezme. Jo, tohle vezmete, jo, jo. Já vezmu tady. Prosím vás, co to je tohleto? Tady to jsou růžové kvítky, já vám dám nejdřív jo, takhle. Jo, má kvítky. Já vám dám, co to je? On má kvítky. Ježiš, to musím říct doma, že bych taky chtěl, hele. On má skutečně kvítky z růže. Chcete to zavázat? No, to je dobrý. Zvánete to takhle jako... Jo, tak já doufám, že nebudu muset moc, jako... homemade, protože já to neumím, že jo? No. To já vám to všechno ukážu. Tak. To máme tady připravenou lázeň, která je složena, ano, je to teplé, je to teplé? Zkontroloval se. Přijde mi to trochu moc. Na mě je to jo, akorát, myslíte? Na něj to může být malinko moc. Tak musíme to, my jsme totiž počítali, že nám to trošku vystydne. No, sahněte si, podle mě je to trošku moc na něj. To pořádku. Takhle, aby jsme ho tady neuvařili před lidmi. Aby se jí teda byly plný noviny, hele. Kraus uvařil psa. Ale... Tak. Je to v pohodě. Je to v pohodě. No, tak vložíme pejska do lázně. Mezi kůže. No, pejsek je malinko na nervy, ale dobře. Jo, já mu budu házet kvítky klidně během tam, toho. Klidně mu tam ještě můžete přiházet kvítky. Ne. A tady to, no klidně mu tam můžete dát ještě kvítky, no. A jako myslíte, že on to vnímá? Že mu hážu kvítky. On to úplně nevnímá. Podívej. To ani Ivanka nezažila. Ale vidíte, jak se mu to líbí, ty kvítečky? Ale to říkáte vy, že se mu to líbí. To my interpretujeme vždycky ty zvířata, jak potřebujeme. Tak my to no. Tak jako umíme často, no, interpretovat. Podívej. No. Ale on si to může přes... Pozvoní. Tak. Já mu to tam takhle zdovolím. Se tam vysypala celý záhon, hele. Víte, že v životě jsem neměl ve vaně takhle kvítky? Tak to je ale škoda. No je. To je moc mě to teda ani nenapadlo. Ale jo, tak na něj manželce, to, tak to by mohlo být no. Moc krásný. Jako. No. Tak a takhle pejska můžeme polívat. No. Většina pejsku si to užívá.
My jim děláme potom i ozonoterapii, co jsou ozonoterapii, vlastně jo. Bublinky, tak to vylučuje vlastně O3 bublinky. Takhle, kdybych k vám přišel já třeba, dal bych si ty... A on kvíká jak hračka. Jo, se takhle. A myslím, že jsi to nějak promáčkla, nebo co? On je totiž sameček, no víte, on je takový citlivý hodně. No, no a panický údok. Oni ty chlapi tak většinou to jako bývá, no, že ty samci v tom salonu většinou jsou takový jako... Já taky, no, já jsem takový... Hysteričtější troči. No, to já jsem ten pes, co u doktora jako táhnou po všech čtyře. No, tak, já, no. A tak vy jste gepard, jo, to je ještě to... Je to když, pravda, no. Když geparda táhnou po čtyřech, tak to... No, ne, ale jsem úplně spanikařenej. No, tak tomu stačí snad, ne? Tomu stačí, my teďko už zavoláme teda, aby nám tady odnesli Vaničku, modela číslo jedna a Vaničku. Takhle, jeho aby odnesli? Tak, jeho odnesou, on se dá tady takhle, Bertík se dá hezky do toho, tady se zabalí, tak Bertík vám dá. Opatrně s Bertíkem vám dá. A je v dobrém rozpoložení. Ne, tady dám kolegyni. Aha, to je vaše kolegyně. Ta ho hezky zabalí. Jo, vy na něj máte takový spací pytlík, jako tak, mě, to má župánek. Jo, on má župánek. Ty už jsou... jsou proti chlapům dál už ty psi, no. On má župánek takovejhle krásný. A teď si mám tady chtěla ukázat ještě střih. Ano, a ten budeme dělat tady... No, tady dost. Ten vypadá, že je deprimovaný, já. To vypadá, že je dost... To je pes? Ano, to je fenka, to je dělka. To je fenka. To je fenečka, a vypadá, že je malinko jako decimovaná. Je taková z toho taková. Jo. Tak je to na vás, jestli si chcete zastříhat nebo nechcete. Ono je z toho taková celá špatná. Vyť. No. Neboj se ničeho. No, hele, tady jsou takhle lidi, no. No, tady jsou takhle lidi. Tak je malá, no. A ona je taková malinká na stříhání, ne? Ona je pomeránianek, maličkatá je, ano. Cože je? Pomeránian. Trpasličí špic. Aha. A, no a je nervózní. No tak, to pochopitelně tak je. A jako, vy jste myslela, že jí budeme stříhat srst, nebo co? Tak, že to jenom přistřihneme, abychom si tak jakože ukázali. Mně přijde že se teda, třeba... ale že ona je krásně ostříhána. No tak ji nemusíme stříhat. Jo, takhle, že jsme si tady jenom tak zablbli. A... Nebo jestli chcete, tak vám to můžu ukázat nůžky. No, že byste mě ukázala teda aspoň, aby lidi viděli, jak se stříhá pejsek, když už jsme teda, tady kvůli tomu sešli. Když už je tady chudák dělka z toho, co je taková nervózní. No. Nejdřív si ji učešeme teda. Aha. Jo. Tak, chcete si to zkusit? No, tak myslím si, že bych to mohl zvládnout. Tak. Můžu rychleji? Můžete klidně rychleji, no. Za krčkem, jo. Tak to jsem rád. Jak se jmenuje, Ďulka? Ďulka. Mm-hmm. Tak proč vás Ďulka tak rozesmálo, jako, tak to je malá změna Ďulka. No, takže i takhle. Já ji mám učesanou tady. Jo, super. A tady i vepředu? Nějakou hrudku, nebo co to? No, tak to je takový, už se to tam trošičku prstnatí, tak to jí můžete... Prstnatí, no, tak, tady tak. Mě to prstnatí. No. Tak ji to no. Můžete. A to znám, a to měli ve vlasech taky. No. Tak to byste měla fakt přijít na toho zelku. Tak. No, tak jsme si ji učesali. Tak jsme si ji učesali přesně. A teď si ji trošičku teda jenom... Přistřihneme. Jo. Já myslím, že ona je ostříhaná, že ona vůbec nepotřebovala ostříhat. Já ji to jenom tak jakože zaupravuju, opravdu jenom decentně jí to... Ale je vidět, že ona na to zvyklá, pa jinýho psa by to nebavilo, ta už by normálně odešla, tahle drží chudák, protože je zvyklá, že ví, asi pořád stříháte. No, ale... Taky, no. Je vás to baví, takže vy, když nemáte co dělat, si jdete zastříhat. Je to takový testovací králíček, ono. No a ještě, tak to nemůžete těm malé nůžkama jít dělat nechtíky. Je, pardon, tak. Já vám to ukážu, jak se drží, chcete? S čím? Ty nůžky, jak se drží. No. Tím si dáte takhle prsteníček, no super. To vy chcete říkat, že si se mám dát prsty do těch dírek dvou? To obdivujete. Jste jako nadšená, že vím, jak se berou nůžky, jo. To se vypadá takový úplnej demen. No počkejte, spousta lidí to bere třeba takhle. No, normální nůžky. Jo. No, takže byste to vzal úplně krásně. No. Ještě byste si tam mohl dát teda tady prsteníček, ale... I tak se dá stříhat.
No a teď jako vy myslíte, že já neumím stříhat? Jako tak. Prosím vás, ale pozor na uši. Já ji nebudu stříhat, ale já můžu stříhat vás, chcete? Já mám taky vám to zkrátit? Vám to tohle malinko zříznu. A tohle odšuci jenom dolů. Ale takhle to... podouška, ale Mikado. A to už mám. Co? Že bych vás udělal jako čubince. Jako stejný sestřih, že bychom byste měli. Byli jako... A tak to já jsem měla vzít nějaký mašličky, abychom měli no, stejný. Co to tady máte? To mám tetování. No to vím, ale jako to já jsem... Bude, to tam máte, pardon, vy tam máte nějaký nápis, můžu se podívat. Ano, schválně si to přečtete. Děkuji. Ano, to si myslí všichni. Dokážeš jen to, co chceš? Dokážeš jen to, co chceš, to je. Mm-hmm. A proč to vypadá jako děkuji? No, není to děkuji. Co to je? Dokážeš. Slovíčko. No, ale to je jako blbě. Tak já zavolám tatérovi, že to máš špatně. Mě to předělá. No to je šíje, to bych vám opravil hned. Nůžkama. No nůžkama. Jako je to hezký slogan, no ale napsal to blbě, to dokážeš. No dokážeš, no to vypadá jak nějaký přihlasovaný U. Pojďte to takhle lidem, no. Dokážeš jen to, co chceš, ale slogan je to pěkný. Že? To jako... Je, takže a tak, když se na to podíváte, tak vás to vždycky povzbudí. Ano, motivuje mě to strašně, no. Jo? Vůbec nevnímám, že to tetování mám. No, pardon. A kytičku. A kytičku. Uhum. A tady je srnka. No a co tetování na pejscích? No, to se taky dá už. To už se taky dá, opravdu. Na bříško? V Americe už opravdu tetujou třeba pitbully a tak dále. Buď to třeba do srsti, nebo už teďko i tetujou vyloženě na kůži. Ale samozřejmě je, a pitbully tetujou, jo? Je strašně moc odpůrců, takže... Ale dá se už víceméně skoro všechno. V dnešním světě, bohužel. No to si umím představit, pitbull, jak má napsáno, dokážeš jen to, co chceš. A já to vidím na břiše, jo. No, tak děkujeme mockrát, tak dáme pejska zase tamhle. Já jsem rád, že jsem se o tom něco dozvěděl, protože je vidět, že to se rozvíjí ještě rychlejš možná než porodnictví, ale taky dobrým směrem. Adéla Trepáková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.